skvělý Petr Kváčák. Ale famózní Kváča zase jeden exkluzivnější zákrok než druhý. Vynikající Kváča, který se tam stihl přesunout. Petr Kváča musel ještě skočit po tom puku, aby se náhodou nedokotrcal do branky. A skvělý zákrok Kváči. Radost pro Petra Kváču, který několikrát v závěrečných minutách podržel bílé tygry. Petr Kváča vytáhl excelentní zákrok a ještě poté musel být roztažen na své brankové čáře. Kváča! Senzační zákrok proti Řepíkovi! Pochvalme Petra Kváču a jeho fantastický zákrok. Další zákrok Kváči, to je neskutečné. Se vrakuje Forman, ještě Řepí, Kváča! Fantastický zákrok Kváči. Kváča odolává všem pěti samostatným nájezdům.